Takže zdravím všechny u dnešního videa a dnešní video bude sketch na téma rodiče a musicaly. Tato sketch není mířena na žádné konkrétní rodiče a hlavně ne ani na moje a musicaly, kteří jsou zmíněni ve videu, tak mám moc ráda a ráda je sleduji. No a tuhle sketch berte trošičku s nadsázkou a hlavně pro pobavení, takže si ji užijte a u dalšího videa zase ahoj! Co to tady máš za aplikaci? Tady to je Musical.ly. A to je co? To nahráváš různý videjka na písničky a pak je tam dáváš. Cože? Ty dáváš videa na internet, jo? Víš, kolik je tam uchyláků? Ale tati, to je v pohodě. Ale žádný v pohodě. Když to říká tatínek, tak je to pravda. A basta. Mami, to je fakt jednoduché, já to naučím, jo. Hlavně musíš dělat plynulý pohyby, jinak to není vončo a nevypadá to dobře, takže děláš plynulý pohyby. A pak v nějakou tu chvíli, když chceš, tak si dáš takhle mobil za hlavu, pustíš písničku. A teďka si dáš mobil takhle dolů a z dole nahoru, když si zapročíš zase písničku, tak z dole nahoru takhle vyjedeš a máš hotový Musical.ly. Co? Ale mám ještě víc musíš dát, když budeš dělat ten efekt za tu hlavu ten mobil. Mami, ale s tím mobilem netřep tolik. Prostě já to neudělám, já to prostě nechápu. Takže lidi, jestli teda byste chtěli game, tak jestli dáme teda do 19.55 těch milion lajků. S kým tady tak dlouho telefonuješ? Mami, já streamuju. Cože děláš? Já streamuju, já se bavím s lidma. A oni mě teď vidí? Jo, mami, a to hezky zblízka. Cože, já teďka nejsem nabalovaná. Ježišmarja. Omg, mami, Adam mi napsal koment. Co, jaký mňa, co to je? Ukaž ho. To je jasný, bílý vlasy, růžový tyčo, ten je divnej. Mami, pá, já mi lajkla 3 videa. Kája, to myslíš jako goťáka, jo? Ale ne, mami, Pája, Paula, nejlepší česká muserka. Aha, tu neznám. Jak se máš? Já jsem fajn, můžeš napsat do komentářů, jak se máte vy. Kolik ti je let? No, tak mě je momentálně 13. Mami, já streamuju. Co tady děláš? Mě tady ty tvoje kraviny nezajímají. Někdo tady prostě musí uklidit, když ty se k tomu nemáš. Stalo se ti něco? Proč pořád házíš těma rukama? Tati, já natačím Musical.ly. Máme tam je dobrý místo, já tam natačím Musical.ly, jo? Prosím tě, jdeme, já jsem říkal, že spěcháme. Tak aspoň tady na sněhu. Řekla jsem něco, jdeme. Takže lidi, teďka si dáme teda tu číslo game a první tři, kteří napíšou to číslo, které řeknu správně, tak která ode mě budou mít BFFko, takže číslo je... Tady máš oběd a yes. Jo, tak jsem to asi dotočila. 3, 2, 1, go. Mami, mami, mami. Bof. Odlupuje se mi kňor. To je neštěstí. Jo, mám kouzlo. 3, 2, 1, teď.